Dobrý den, vážení přátelé. Povídám si s panem Ježíšem. Už jsem s tebou, synu Boží, dlouho nepovídal. Napsal jsem to hezky, tak mi řekni, co si myslím. Ano, Rudolfe, jsem pan Ježíš. Přísahám. Nyní, když je mi vše ukazováno, co přijde, tak vidím i na televizi Alatra, kde se lidé dovídají skutečnosti, kterým nevěří, možná ani teď si říkají, to je ve světě, nás se to netýká. Ale tam varují všechny lidi na světě. Řekni mi, pane Ježíši, co mám ještě vědět, dokud jsem na zemi. Ty, Rudolfe, už víš vše? A jak vidíš, se ti vybavují i detaily z tvého mládí. Řekni mi, můj synu, co mám dělat pro rodinu. Rudolfe, vidíš, jaké jsou reakce na to, co ti řekl pán Bůh, když jsi se ho ptal, jestli nemáš vynechat videa o svých dětech. Řekl ti naopak. Oni musí pochopit a požádat za odpuštění, aby byli čistí a nenesli si sebou vše domů na měsíc, kde se budou napravovat mezi stejnými, jako jsou oni, a nebudou v té kráse, co si ty a Maruška. Tak je jisté, že tomu prvorozená nevěří a dělá si to ještě horší, ale tak si to bude muset prožít, aby v příštím životě se těmto věcem vyvarovala. Je to dokonalé poučení, a je škoda, že lidé tak málo mohou udělat pro svůj krásný život ve světle, kde je krásně pravda a láska. Tak mi ještě něco řekni, pane Ježíši. Rudolfe, už ti řekl pán Bůh, že nebudeš nic potřebovat, co jsi budoval pro svou rodinu i blízký. Teď, když budeš u Pána Boha s Maruškou, budeš prožívat neuvěřitelný život s Maruškou a vším okolo tebe. To, co ti, Rudolfe, dá Pán Bůh za vše, co děláš pro lidstvo, ještě budeš dlouho trávit, jak říkáš. Teď se ptej, Rudolfe, jen Pána Boha. On si tě hlídá a je u tebe. On ví a vidí tvoje kroky a činy. Do toho, Rudolfe, nikdo nemůže zasahovat, co máš s Pánem Bohem jednáno. Překvapení tě nemine. Ty ovoce budeš sklízet ještě dlouho, to ti mohu říct. Pán Bůh má z toho velkou radost, jak si počínáš. Nyní ale přijdeš, tak nepodlehni překvapení a chovej se hrdě, jak ti říkají tvoji učitelé.
Všichni jsou na to zvědaví, jak obstojíš. Tak se těším tě opět, pane Ježíši, vidět, jak říkáš, v lepším světle. To teda ano, moc chci s tebou povídat a také si tě jako mého a Marušky syna užívat v našem krásném domově. Moc se těším a na překvapení od tebe, pane Ježíši, Rudolf.